Takže ahoj. Máme pro někoho krásný počasí, pro někoho úmorný vedro. To záleží na každém z vás, jak to vidíte. Dneska máme asi 34 stupňů. Tak jsem si řekl, že bych vám mohl říct pár tipů, jak běhat v takovémhle vedru. Protože buď si na to můžete přijít sami a zkušenější už samozřejmě vědí, ale pro začátečníky by to možná nebylo úplně špatný. To jsou to sice drobnosti, ale určitě vám ten běh zpříjemněj. A zjistíte, že i v tomhle se dá třeba běhat a přitom byste jinak byli doma. Takže pokud běžíte, nebo respektive ještě takhle, tohle je to, co vám teď říkám, to je to, co mě se osvědčilo. Nemusí to sedět vám, nemusí to sedět někomu zkušenějšímu. Já jsem fakt jenom hobík, nejsem žádný profík, netrénu na žádný extra závody, jen si běhám. Takže první věc, pokud běžíte delší trasu, a delší trasou myslím úplně jinou delší trasu než třeba na podzim. Jo? Pro mě třeba trasa, kterou běžně uběhnu bez vody, je půlmaraton, ale teď bych si to fakt jako nelajznul. On třeba už od 5 kilometrů ten nedostatek té vody může být docela problém. Pokud běžíte někde po silnici na sluníčku, teď jsem si však na záda mám jako úplně mokrý. Jo? Takže pokud běžíte na sluníčku, tak rozhodně doporučuji vzít si něco takovýhleho. Jo, nějaká vesta, nebo tyhle jsou kloši. To je nevýhoda běhání v lese. Takže něco takovýhleho, tam si dáte litr vody a s tím už se dá jako něco dělat. Druhý pravidlo, mějte sebou hodně vody. Třetí pravidlo, dodržujte pravidlo 1 a 2, že ta voda je fakt neskutečně důležitá. Úplně vás to vyšťaví, pokud jí mít nebudete. Tak já běžím tudy. Já jsem přiběh trošku vody, že jsem myslel. Nevadí. Jsem to za mnou. Momento. Takže ta voda je fakt jako neskutečně důležitá. Jednak co se týče zdraví. A za druhý, v takovýchhlech vedrech je fakt jako o život. A ještě jedna věc. Ono se vám taky líp poběží. Jo, pokud se prostě napijete, tak ten běh je pak hned o něčem jiným. Jo, vnám. A je to super. Když tu vodu nemáte, tak jako jo, možná to uběhnete, ale budete trpět jak zvíře. Jo, nemá to cenu. Takže dostatek vody je věc číslo 1. Pak druhá věc, snažit se nějakým způsobem ochladit. To znamená, pokud jste chlap, ideální běžet prostě bez trička, se nestydíte a jste někde trošku mimo civilizaci, kde to jako není blbý. Tak triko pryč. Zbytečně se v tom budete hrát a prostě čím více přehříváte, tím více potíte, tím víc potřebujete vody, tím dřív odpadnete. Takže pryč s tím. Pokud jste ženská, sportovní podprsenka, tričko pryč. Hele, chlapi budou nadšený a vám bude líp. Jo, prostě další věc kraťasy. Pokud máte černý, přiléhavý, tak pryč s tím. To neznamená teda, že budete běhat nahý, jo, ale vemte si třeba nějaký volnější. Jo, já třeba v zimě běhám normálně v elastákách, ale teďko je super, když to máte volnější, ono to větrá. Jo, protože vám tam jde vzduch a prostě se tím, jak se vám ty nohy potěj, zase se ochlazujete.
Další věc pro ty, co běhají se sluchátkama, tak úplně ideální bez sluchátek, ale to ani já nedávám, mě to nebaví. Nebo ne, že by mě to nebavilo, ale mám to radši se sluchátkama. Ale hlavně pro ty, co běhají s plnýma sluchátkama, tak prý s nima, protože uši jsou primárně, nebo samozřejmě primárně k tomu, abyste slyšeli, ale jedna z velkých funkcí uší je, že vás ochlazujou. Ušima ztrácíte spoustu tepla. A protože jsou tam ty jemné vlásečnice, to znamená spousta krve, která je na povrchu kůže, a pak se to nezdá, ale ušima se hodně ochladíte. Takže pokud máte plný sluchátka, pryč s nima. Vemte si špunty nebo něco takového a běhejte s tím. Další věc, to je takový tip, protože budete se potit, to je prostě jasný. Takže něco takového. Buď nějaký potítko, já nosím napůl přeložený nákrčák a prostě když se vám potí čelo, tak je super, že se můžete jako aspoň nějakou dobu do čeho utřít. Je to fakt pak nepříjemný, když vám teče pod do očí. Ono nějakou chvilku to udrží v obočí, jo, ale v tomhle vedru se fakt budete potit hodně. Takže je fakt dobrý mít něco takového. Další věc, pokud běžíte teda už bez toho trička, vemte si ho sebou. Stejně když máte nějakou takovouhle vestu, není problém si to tričko vzít. Protože pak třeba jako doběhnete, nebo se ochladí, nebo poběžíte díl, než jste čekali, vám bude třeba zbytečně zima, protože to, že je teď vedro, to je jako jedna věc, ale vy, když se spotíte, pak vám může být jako chladnějc. A když třeba začne foukat vítr, může to být nepříjemný. Takže to tričko nic neváží, že jo, ty běžecký trička jsou 0-0 nic. Takže úplně v pohodě si vám ten sebou do batohu. Pokud máte nějaký jiný systém, jak sebou níst vodu, tak si normálně to tričko dejte vzadu za kraťasy. Dá se s tím úplně v klidu běžet, já tak běhám vždycky do polí. Na svopovčárech vždycky vyběhnu. Sundám tričko a dám si ho normálně za kraťasy. Tyjo, ale tady mě asi sežerou. Možná jeden z typů by mohl být repelent, koukám. Ale zase jako v tom asi nechcete být upatlaný od repelentu. No, další věc. Pokud možno, běhejte v lese. Sice jako ten hmyz po vás prostě půjde, protože se potíte. A je to teda hrozný, ale na druhou stranu po té silnici jako vám bude fakt velký vedro. Nebo to můžete střídat, jo? To je další věc. Já jsem teď třeba běžel po silnici, teď jsem v lese. To je to super. Pak další věc. Důležitá, vykašlete se na nějaký čas. Prostě běžte tak, aby jste byli v pohodě. Jo, fakt jako nemá cenu se uhnat. Nejste prostě, pokud nejste teda profík, takže si prostě běžte v klidu. Když se zadejcháte, nebo vám prostě vylítí tepovka, pokud si měříte na nějakou jako hranici, že už vám to je vlastně nekomfortní, přejděte do chůze. To je jako fakt důležitý, není to žádná ostuda ani v zimě, natož teď. Teď prostě taky jdu. Jednak teda, protože dělám tohle video a nechci se mi to úplně běžet. Ale prostě je to lepší, jo. Když vám ta tepovka zase klesne, tak se zase pomalu rozběhněte. Jo, je zase zbytečný to odchodit. Jo, to nemá cenu. Ale jakmile vám ta tepovka, ideální si určit nějaký, teda mě ale sežeru, nějakou horní a dolní hranici, to si musí každý si podle pocitu určit sám. Já třeba pokud mi klesne tepovka, klesne pod 140, tak se zase rozbíhám, nebo třeba ještě 145, dejme tomu. A pokud mi vyletí někam ke 160, já nevím, 157, 6, tak klidně přecházím do té chůze a nějakou chvilku jdu. Další věc, co je s tímto spojená, pokud už přecházíte do chůze,
Ideálně to dělejte ve stínu. Mnohem rychleji si odpočinete. Jo, protože na tom sluníčku nestrávíte vlastně tolik času. Takže je to mnohem lepší. Tak. To by bylo ideální třeba jako ještě, co se týče toho ochlazování se, nemění třeba černý boty, jo. To samý ty kraťasy, já třeba jiný černý nemám, takže poběžím v černých, ale nevím, kde jsem teda. Ale pokud máte jiný, tak úplně jako ideální v něčem bílým, světlým, jo, protože když do vás pere to sluníčko, ať, jo, hele, všim, ať jste prostě v pohodě. Černá bude pálit. Když poběžíte podle nějaký vody třeba, tak se můžete opláchnout tou vodou. Je další možnost, jak se ochladit. Za další ze sebe smete ten pot, což je docela příjemný. Další věc. Nevím, jak to máte vy, ale já v létě nemám za stolik hladu. To znamená, že vás to svádí jako k tomu tolik nejíst. Ale pokud poběžíte, tak tu biochemii prostě neočůráte, jo? Vy tu energii budete potřebovat. Když ji nemáte, tak jste doběhli. Takže pokud jdete delší tráť, prostě potřebujete tu energii, takže jako musíte se najíst. Já se do toho musím trošku teď nutit, ale je to potřeba. Na druhou stranu, jako není dobrý se předtím během přejíst, ale to je asi jasný. Ale řekl bych, že v létě to platí dvojnásob, jo? Protože ono vám může být prostě jako lehce blbě z toho vedra, když budete přejedení, tak může skončit večeře někde jako v příkopě. Jo? Tak, to je další věc. No, co by ještě... Co by ještě bylo dobrý vědět? Samozřejmě asi, pokud to jde, tak vyhledávejte s tím. Jo, to je asi taky jasný. No ale co je fakt jako zásadní? Voda. A srazit tempo. A běhejte prostě i na nižší tepovku, jo. Nebo takhle, to stejně asi nepůjde, ale snažte se o to. Protože v tomhle vedru už v klidu, když budete sedět doma na gauči, tak ta tepovka bude o něco větší než někdy v zimě, jo. Pokud máte doma teda vedro. A pokud vylezete ven na sluníčko, tak vám prostě ta tepovka vylítne. No a když se k tomu jako rozeběhnete, tak ona vylítne ještě víc. Takže fakt se snažit jako to nenervat. No, za další, pokud, zejména pokud jste dříve narození, tak jako vůbec není ostuda v tomhle prostě nevyběhnout, jo. Pokud vám, samozřejmě můžete to asi jako zkusit, to musí každý vědět podle sebe, podle svého zdravotního stavu, podle své kondice a tak dále. Ale pokud vám to fakt jako nedělá dobře, kašlete na to, zůstaňte doma, protože jako v tomhle horku padají lidi jak švestky sami od sebe. Takže jako běžet v tom, to je zase jiný level, jo. Pokud jste samozřejmě zdraví, plus třeba ještě, dejme tomu, mladý, tak to není problém. To udejcháte, vydržíte, pokud jste zdraví. Ale pokud jako vám to nedělá dobře, kašlete na to. Jo, to. Vlastně za to, aby to s váma někde seklo, za to to prostě nestojí. Mně to třeba jako nevadí. Já běžím, jasně, rychleji se zadejchám, dřív se unavím, musím přecházet do chůze. Jo, úplně upřímně, neuběh bych, já nevím. Vlastně už si myslím, že 5 kilometrů bych nějakým rozumným tempem neuběh bez přejítí, aspoň na chvíli do chůze. Respektive asi bych to uběh, ale totálně zhmutovaný. Prostě bych se oddělal a skončil bych. Jo, takže to právě nemá cenu. Já to jdu úplně obrácení, já jsem myslel, že přiběhnu od spodu, ale vypadá to, že běžím z druhé strany.
Ahoj. Tak. No a teďkon... To nevadí, no, tak já to vemu obráceně, ten okruh. No. Takže tady, kde jsem skončil, letěl cyklista. Tak jsem uhejbal a... Nemůžu se chytit. No nevadí. Ono to je v zásadě asi jako všechno. Jo, u toho zdraví jsme byli. Pokud fakt jako máte třeba nějaký problém se srdcem, nebo to tak vás to pro boha ani nenapadne v tomhle vyběhnout. Ale možná jako pokud máte problém se srdcem, neměli byste asi běhat vůbec. To je na posouzení jako doktora, jo. Něco pobíhá. Zvířátko. Takže jako trochu s rozumem, no. Opravdu v tomhle vedru není to sranda. Takže snažte se prostě nepřehřát. To je další věc, jako pokud běžíte delší dobu na sluníčku, možná je dobrý se jako namazat, ale jako vlastně ono to moc nechcete, protože budete tak upatlaný. Ideální prostě být na to už trošku opálený. A nebo běžet jako kratší dobu. Jo, nemá cenu prostě běžet jen 2 hodiny na sluníčku. A pak, abyste byli jako spálený doma. Což ještě teda, když vemu to s tím běháním bez trička, tak výhoda je, že se teda upálíte. Ale samozřejmě smíte se spálit, tak jako byste zase trpěli. No. A to je asi všechno. Tohle jsou věci, které fungují u mě. Díky tomu jsem schopen i v tomhle běhat. A jestli vám to pomůže, tak jedině dobře. No a pokud někdo z vás má další tipy, někoho něco napadne, co jsem třeba neřekl, tak jsem s tím. Ještě teď mě napadla jedna věc, co by někoho jako mohlo napadnout. Když třeba doběhnete a jste takhle rozpařený, přehřátý v podstatě, tak jako je skvělý nápad vzít hadici a třeba se odsáknout studenou nebo ledovou vodou, že jo? No není. Jo, to je největší blbost, kterou můžete udělat. To tak s váma maximálně má znevozem, jo? Fakt nedělejte. Znám jako člověka, který to udělal a sám říkal, jako, že to nebyl dobrý nápad. Jo, takže s tímhle opatrně. Pokud se chcete nějakým způsobem takhle ochladit vodou, tak si ji prostě vemte, tak to ji na sebe nacákejte. Jo, a pomalu se jako osmělte, to není problém, ale vzít hadici a odsáknout se ledovou vodou, to je o život. To není o zdraví, to je fakt o život. Takže to nedělejte. To já to asi jako budu muset otočit nebo se kouknout do mapy, protože už jako úplně přesně nevím, kde jsem, nebo mám jako zhruba představu, ale nevím, kudy se odsud vymotat. Krom cesty zpátky, to je samozřejmě. Já myslím, že tadyhle to jde doleva, že se to dá doběhnout asi. Podíváme se. No, takže to je asi pro dnešek všechno. Takže pokud máte nějaký další tip, jsem s ním do komentářů. Tak jo, mějte se. Čau.